Itong. Je se na co těšit. Když věříme tomu, co děláme, když jsme přesvědčeni o svých plánech, když důvěřujeme vlastním cílům, když společně překonáváme překážky, když jsme si jistí, že všechno stihneme včas. Když se můžeme spolehnout na materiál, se kterým pracujeme. Když vidíme, že v tom nejsme sami. Když máme oporu, se kterou zvládneme vše. Itong. Když stavíte chytře, je se na co těšit.